Tak když to srovnáme se zápasem třeba v Příbrami, tak ten výkon byl diametrálně jiný, výkon lepší, bojovnější, ale na to se bohužel historie neptá. Tak určitě nemusím opakovat to, co jsi říkal. Podle mě nasazený hráčů bylo dobrý, ale jestli nedáš nějaký šance u toho stavu 0-0, tak bohužel soupeř to umí potrestat a dneska se to ukázalo. Vy jste tam měli těch šancí několik, ono to bylo minimálně tak, že to mohlo skončit 4-4. No, vypadalo to tak a skončilo to 0-4. No. Nevím, proč ty šance neumíme proměnit, nebo nevím, v tréninkách to prostě padá tam, ale co máme z toho, nic. Je to tak, že máte svázané nohy, tak říkajíc v zápase? To taky může být, prostě jak jsem tady, nehráli jsme o sestup a určitě, že jsme pod nějakým tlakem a teď jsme ještě pod větším a je vidět, že se s tím nepopereme, neumíme se poprat s tím prostě. Jsi říkal, že se toho návratu do sestavy trošku bojíš, že jsi dlouho nehrál, takže jak jsi to zvládl nakonec? Jako já sebe nebudu komentovat, proto jsou tady jiní lidi, ale já budu komentovat ten výsledek, který je dneska tragický a co se dá dělat, prostě bohužel musíme jít dál a věřit, že se to otočí a zvedne se to. Tak dneska oproti Příbrami úplně jiný výkon, bojovnější, ale přišly 4 chyby, Slovácko je potrestalo 4 brankami, vy naopak ani z těch největších šancí jste nebyli schopni tam dotlačit balon do sítě. Bylo to od nás agresivnější, bojovnější, ale dostali jsme 4 góly po 4 chybách a kdy já jsem to třetí úplně zazděl ten zápas, takže ta bojovnost je pěkný, ale chyby jsou chyby a ty rozhodli zápas. Co se tam stalo při tom třetím gólu? Balón z rohu, jednoduchý balón, když jsem si to měl v klidu sebrat, ale odrazil jsem mi to od prsou a trosl to do klapel do prázdné brány. Jde vidět, že na vás, že nemáte tu pohodu v tom zakončení, protože, jak jsem říkal, ty šance byly, ale nejste schopni ten gól dát. Tak nejsme schopni ten gól dát, ale taky nejsme schopni udržet za do nulu, takže je to špatně od celého týmu. Jak z toho teď ven? Nevím, no. Vyhrát se nejbližší zápas, no, co nejrychleji, no, a uvidíme.